týče tohoto na to, jak je to starý, kdyby se to trošku počochnilo, tak by to bylo docela slušně. Akorát to, když se zařadíš do toho 5, tak musíš vystoupit. Nebo 4 na 2. Musíš vystoupit a... Docela zběsilý. Když jsi zvyklý na pohodu klídek, to že všechno jde prstíčkem, tak tady. Jsem připravený, když jsem tam šla pozelí, tyjo. Najdu to, co tam spadlo. Já jsem svýho zvyklý, jsem šel na spojku, byl tam poloautomat. Je to taky teda, ale bez a on tam to trojku prázdný, jsou ten kopec vyjede. To je plný plyn. Podlaha, no. To je podlaha. Kdyby bylo 10 lidí, tak už to